je zcela pochopitelný, že si vlastně najímáte odborníky a experty na to daný téma. A to jsou momenty, které mají obrovskou přidanou hodnotu. Nejdůležitější a nejklíčovější věc je mít dobrou informační síť. Přátelé, já bych vám dneska rád poodkryl moje investiční tajemství. Mně trvalo minimálně 10 let, než jsem na to přišel a než jsem to pochopil a já se vám to pokusím teď shrnout do několika málo minut. Úspěch realitního investora spočívá v tom, že se potřebujete obklopovat lidma, kteří jsou v těch disciplínách výrazně lepší než vy. Já vám to ukážu na příkladu. Pokud chcete kupovat bytovou jednotku, potřebujete realitáka, potřebujete člověka, který vám udělá nějakou technickou inspekci té stavby, potřebujete právníka, ve finále budete potřebovat i daňaře. Je zcela pochopitelný, že si vlastně najímáte odborníky a experty na to daný téma. Díky tomu, že si budete najímat ty experty, tak ta cesta pro vás bude výrazně snadnější. A vy samozřejmě můžete uchopit ty pilíře těch expertů i kolem vás, vaše známí. Můžete si vzít stavaře, můžete si vzít elektrikáře, můžete si vzít někoho, kdo vám pomůže s tou rekonstrukcí. Všechno tohle do těch nemovitostí patří, ale ta nejdůležitější a nejklíčovější věc je mít dobrou informační síť. Já například svým klientům posílám pravidelné newslettery, dávám na svůj Instagram jednoznačně tipy z praxe, jak rekonstruovat, jak financovat, jak vybírat správce. A to jsou momenty, které mají obrovskou přidanou hodnotu a které vám pomůžou být na tom trhu chytřejší, efektivnější, rychlejší. A co vy? Chcete se stát taky investorem?